Může radovat, ale ještě není dobojováno. Je tu Michaela Šifrinová, která místí čtyřikrát. Je to její druhé nejlepší lyžařské středisko v tomto směru. A pozor, také Šifrinová měla na cestě. Jinak sledujte, s jakou jede lehkostí. O vteřinu dokázala navýšit náskok. Poháru, ve kterých Michaela Šifrinová startovala, byla vždy nastupních vítězů. Ta série se datuje až pro průběžné vedení. To je něco. Třetí nejrychlejší slalom ve druhém kole 1:00.086.